Krásné ráno, vítejte v Elementu nastavení. Jsem moc rád, že jste se rozhodli začít svůj den právě tady. Vše, co v životě prožíváme, začíná jako tichá myšlenka v naší mysli. Naše slova jsou jako mantry, které postupně přepisují naší realitu. Pokud změníme své vnitřní nastavení, změníme svět kolem nás. Je to jemný proces ladění se na frekvenci toho, kým se skutečně chceme stát. Doporučuji tyto afirmace poslouchat pravidelně, ideálně každé ráno po dobu 21 dní. Pravidelný poslech totiž pomáhá vašemu podvědomí přijmout tyto nové pravdy za své a vytvořit tak pevný základ pro den plný lehkosti, klidu a hojnosti. Nyní se pohodlně usaďte nebo jen vnímejte svůj dech. Udělejte jeden hluboký nádech a s výdechem uvolněte veškeré napětí ve svém těle. Nechte svou mysl otevřenou. Začínáme. Dnešní den je mým novým začátkem. Vše, co dělám, dělám s lehkostí a radostí. Zasloužím si prožít den plný radosti a úspěchu. Děkuji za vše, co v životě mám. Věřím procesu života a vím, že jsem v bezpečí. Můj den je naplněn harmonií a hojností. Dovoluji si zářit a přijímat vše dobré, co ke mně přichází. S každým nádechem přijímám sílu a vitalitu. S každým výdechem propouštím vše, co mé tělo tíží. Dnes je nádherný den. Dnes volím radost, hojnost a laskavost k sobě i k ostatním. Jsem tvůrcem svého štěstí a dnes tvořím nádherný den. Moje vnitřní nastavení je v souladu s mým nejvyšším dobrem a já kráčím vpřed s důvěrou a radostí. Přijímám se přesně takový, jaký jsem. Dnes v lidech vidím to nejlepší. Vše, do čeho dnes vložím svou energii, se mi vrátí v podobě úspěchu a radosti. Jsem magnetem na skvělé příležitosti a zajímavá setkání. Jsem přesně tam, kde mám být. Vše, co dnes potřebuji, už nosím v sobě. S otevřenou myslí a srdcem vítám vše krásné, co ke mně právě přichází. Vaše dnešní nastavení je dokončeno. Dovolte těmto slovům, aby ve vás rezonovala po celý den. Děkuji za vaši pozornost a případnou podporu v podobě odběru a lajku. Každý váš stisk tlačítka pomáhá šířit toto nastavení i k dalším srdcím. Přeji vám krásný a úspěšný den.